Jo, tak čau, budeme se teď učit s pičpákama angličtinu. Jak se to řekne, já jsem teprve třeťák, víte. Anglicky se naučíme, ale pro ty, co ještě angličtinu neumí, nevadí, budeme se učit jenom 4 slovíčka a bude to prostě perfektní, jo. Tak, a bude to s pečopákama, jo. Potom budu překládat, co ten pečopák říká. Ano? Tak jo. Tak jdeme. Tak čau, no budeme se spolu učit tady s medvědem angličtinu. Víte medvěde? Yes. No, on je Angličan, víte, já jsem Čech. Takže budeme si spolu povídat, co a jak při angličtině. Angličtina je moc důležitá, protože když jedete někam třeba do Španělska, tak se tam dorozumíte. Tak jo, jdeme na vyučování. Takže naučíme se jeden komentář. Hned vám ho ukážeme. Hello, what is your name? Hi, my name is Medvěd. What is your name? My name is Lachtan. Bye. Bye. Takže tohle já vám teďka přeložím, co jsme říkali, takže medvěd je taky Čech, umí anglicky. Tak jo, říkali jsme si, ahoj, jak se jmenuješ? Čau, jmenuje se medvěd. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Lachtan. Ne, musím domů. Ahoj. Čau. No tak, tohle jsme vám teď říkali. Takže, jestli máte nějaký sešit, tak si tam napište hnedkon. Takže si tam napište, jak se to píše, jak se to čte a jak se to čte česky. Takže naučíme se nejdříve. Takže vemte si ten sešit a na první řádek si napíšete hello. Tak. Na druhý řádek si napíšete bie, by a hi, by, nebo by, by prostě, by a hi, jo? Tak a na třetí what, what, vhat, is, i our, name, jo? A na ten poslední řádek si napište my, name, is, medvěd. Tak, tady to je konec, za chvíli natočím ten další klip a budeme se učit další angličtinu, jo? Tak čau, posílám vám pusinku. Čau, neposílám vám pusinku, jsem bručil.